Čau, jsem Petr Veselý, jsme tady ve Třešnici a tohle je moje hodina. Tohle byla moje poslední hodinka v tomhle skateparku, protože nám Vlančko mi postavili koupil jako superový skatepark, jo. Myslím, že tohle už bude nepoužitelný, když máme jako superový skatepark Vlančko mi teďka. Takže myslím, že budeme jezdit hlavně tam, jako je to tam fakt super, musíte se tam zajít podívat, protože to je neuvěřitelný. Kuriozita ze skateboardingu, to já si myslím.